Takže přátelé, zdravím vás opět na dnešní degustaci. Je čtvrtek a s ním pravidelná dávka emocí. Já si velmi cením toho, že jste upustili od pravidelného sjíždění covidového programu televize a rozhodli jste se navštívit v tuto chvíli pouze virtuální, ale v časech normálních i reálný whisky klub Whisky & Kilt a jeho online degustaci. Tak doufám, že vás nesklamu a že nebudete rovnit slzy, že jste přišli o ordinaci, ulici, sestřičky a podobí ty seriály typu jak neexistujícímu sousedovi utekla neexistující kočka a řeší to půlka národa. No nic, pojďme na whisky. Takže co nás dneska čeká? Budeme ochutnávat dneska whisky z produkce tajvanský palírny Kevalan a to ze série Solist. Takhle, jestli jste viděli, jak to je napsaný, asi vás možná máte trošku ten pravopis. Já musím říct, že jsem dlouho to logicky psal v angličtině, Soloist, s tím ičkem. No, chyba lávky. Nevím, zase jedná o chybku na straně producenta, anebo o úmysl, ale v každém případě se jedná o německou transkripci, to znamená Solist. No uvidíme, snad tenhle ten Renault přežijeme. Jinak všechny ty whisky, které budeme dneska degustovat, jsou v sudové síle, protože, jak říkají na Tchajvanu, neexistuje silný alkohol. Je někteří lidi jsou slabí. Takže buďme silní a pojďme se podívat na to, co budeme dneska degustovat. A dneska svádně si nezapomenu překlikávat, takým je dobrým zvykem. Takže první, co ochutnáváme, já tam najdu také šipičkou, je Kavalan Solist ex Bourbon Cask. Další budeme mít Kavalan Solist Export Cask. Potom je to Kavalan Solist Vigno Barrique. A potom je to samozřejmě Kavalan Solist ex Sherry Oloroso. Já se přiznám, že na ty poslední dva jsem hodně zvědavej a skutečně se na ně těším. A jen pro informaci, stejně jako vy, i já to budu ochutnávat s vámi, takže se nechám stejně jako vy překvapit a uvidím, jak to bude chutnat. Opravdu jsem to ještě dotýka neuchutnával, pouze jsem to lahvičko, ale říkal jsem si, nechám si to, ať to mám ten opravdu okamžitý zážitek, jako i ten autentický. Takže nezdržujme se, virtuální letadlo už na nás čeká a naše cesta začíná. Takže dneska, jak jsem již říkal, se vydáme nejen za hranice všedních dnů, ale doslova i za hranice starý dobrý Evropy. Čeká nás dlouhý let, a to až na dálný východ do Tajvanu, který však díky virtuálnímu prostředí bude trvat opravdu jenom chvíličku. A mimochodem, je to dneska poprvé, kdy dělám online ochutnávku whisky z palírny, kde jsem fyzicky nebyl. Zatím všechny ty palírny, které jsem dělal do teďka, nebo ochutnávky, tak tam se, všechny ty palírny jsem navštívil, všechny jsem znal. Takže dneska to bude i ode mě takový, jako prostě Tajvan je trošku dál a nebyl jsem tam. Takže jak říkám, dneska je to pro mě takový trochu novum. Naštěstí ale mám jedno veliký plus, aspoň si to myslím, protože mě pojí několikaletá známost s Janem Changem, což je bývalý master blender palírny Kavalan. A o něm se dneska ještě krátce zmíníme, párkrát, možná i víckrát. Uvidím, jak mi to sedne na jazyk. Takže jak jsem již předeslal, čeká nás návštěva palírny, která si za 15 let vypracovala, jak opravdu renomé, vypracovala se na jednu z nejrespektovanějších palíren whisky na světě, a to je palírnu Kavalan. Takže hubky dubky do virtuálního letadla, připojte se a letíme. Letíme na Tajvan, historicky se tomu říkalo, historicky se jmenovala Formosa, kousíček vidíte Hongkong. A je to, přistáváme teď v hlavním městě v Taipei, to je tam na severu, v hlavním městu Tajvanu. A jenom mimochodem, ať dáme trošku ty geografie a to, tak Tajvan má rozlohu 35 980 km2, což je o něco méně, než je rozloha České republiky, nebo o něco méně, než je polovina rozlohy České republiky. Tam má 70, asi 8 tisíc, nebo 9 tisíc, jestli se nepletu. A zase obyvatel má 23 508 428, to je z posledního sčítání, což je zase dvakrát tolik, co má Česká, více jak dvakrát tolik, co má Česká republika. Ale nic ne. Takže takto jsme vyčerpali dostatečně obecné informace a vzhůru do palírny. Tak, hop. A jsme do autíčka. Hurá parkoviště, bereme si to auto a vyrážíme na necelé 2 hodinky dlouhou cestu. Hodinu až 2, záleží podle toho, jak je zapráska na Taipei. Jo. Záleží, jestli nebude zácpa to. A vyrážíme do městečka Yuanshan a projedeme takovou typickou vesnickou zástavbou mezi políčky a nejenom máme poprvé straně průjezd do průmyslového areálu. Jo. Tak ho vidíte, ten výjezd do toho areálu. Je to King Car Group Ilan Park. Jak říkám, kdo čeká něco romantického, tak má bohužel smůlu. Bude opravdu zklamaný, protože je to klasický průmyslový park. Musíme si uvědomit, že to hlavní, co živí majitele palírny Kavalan, není whisky, ale káva. Možná znáte, určitě nebo ne, možná, ale asi každý z vás se s tím už potkal, hlavně kdo jezdí autem. Ano, je to to, že to, co je živý, je to taková ta klasika, kterou narazíte na každý benzínce. A to je ten Mr. Brown Ice Coffee. A whisky je, dalo by se říct, taková jejich libůstka.
ale která už dneska generuje celkem zajímavý peníze a co si budeme říkat, dělá jim celkem slušnou prestiž. Takže vyjíždíme do areálu, tady ho vidíte také z vejčky, a projíždíme podél nízkýho, tady vidíte takový ten nízký červený postavený komplex a už se před námi objevuje vysoká šedohnědá budova, což je vlastně palína Kavalan, respektive to vysoký, tak to jsou sklady Kavalanu. A za ní se vypíná, ono to teďko je blbě vidět, ale to radši ještě představu, za ní se vypíná druhé nejvyšší pohoří na Tajvanu, a to je Yuanshan, což v překladu znamená sněžné hory. A tam je zásobárnou neskutečně kvalitní minerální vody, a z toho samozřejmě palína velice dobře profituje. A pojďme se podívat jako spolu na krátkou historii whisky Kavalan, nebo palíny a whisky Kavalan. No a aby se vám dobře poslouchalo, možná i některé příklady dnešní rychlosti, nalejme si už první vzorek, já tu už na to mám strašnou chuť. Vydal jsem ten, který se historicky lahoval jako první solist. Nemyslím tím samozřejmě Ausgerechne takovou tu flašku, kterou máme za sebou, ale že první solist byl ex Bourbon Cask. Tím totiž Kavalan zahoval svoji řadu solist. No. V našem případě se však jedná o pozdější vydání, přesně o Kavalan, je to ten první nalevo, o Kavalan, který zná v sudech po Bourbonu a nebyl samozřejmě filtrován za studena. Pardon. V tomto případě se samozřejmě jedná o single cask ze sudu číslo B08082-8042. Kdyby se někdo chtěl zapsat, může. A z toho bylo sudu bylo nalahováno celkem pouhých 148 lahví. Jenom 148 lahví na světě. Takže dneska už jich 100%, i kdyby nikdo žádnou nevypil, už jich je pouze 147. Protože dneska tu jednu vypijeme. Nebo vypijeme. A je to lahovaný o síle 55,6% alkoholu. Bohužel nevím, o jaký sud, respektive z jaké palíny použili sud, ale je to celkem jedno, protože buď mi to chutná, nebo ne. Takže pojďme do ní. Asi taky nalivu, počkejte, asi zkuším pro sklenku. Pionýr už je připraven, jenom rovně je připraven. Surovka. Mělo alkoholů. Prosím? Kolikže to mělo alkoholů? 55,6. To milý. Vymůj je trošku ostřejší, zdá se, ale to tam opravdu cítím, jsou jabka, hrušky, taková smetaná vanilka. Já se cítím i med. Jako přijde se, jako jsem malinko překvapený, mi to připomíná, jako kdyby to byl surový Glenfiddich. Charakterem prostě je to hodně blízký Glenfiddichu. Jako nemyslím, že to je stejný, ale je to opravdu hodně podobný. Takhle se cítím ještě je trošku jakoby opečený ananas. Jestli si vybavíte, když chodíte do ambiente, a vám vždycky tam nosí ten opečený ananas na té tyče, jak to mi přesně připomíná. A už vím, co mi to připomíná. Jestli znáte ibiškový čaj, tak tady úplně cítím, tak je to ibiškové té. Je tam takový aroma? A přesně, co mi to připomíná? No. Možná se budete smát, mi to připomíná fakt, jako když stojím vedle kotle, tak přesně ten, jako když je rozpálený ten kotel, ten, myslím, jako destilační kotel, přesně jako, takový to aroma tam z toho cítím. Nevím, no, je to zajímavý. A musím říct, že jako na to, že to má 55,6%, tak to není zase tak, jako v tom aromatu, po chvíli se to jako úplně stáhne a taková krásná kombinace sladkosti a dubové suchosti. Přesně jako tam to balancuje přesně na jedný straně to máte sladký, to aromatu na druhý straně to máte opravdu takový, ten dub je tam krásně cítit. Jako tam cítím i pomerančovou kůru. No, fakt zajímavý. Co se zvědají na chuť. Fíha. To je výrazná. Přitom těch víc jak 55% se musí někde projevit. Ale když se je příjemně hebonká, smetanová, sladká. Já tam sedí úplně gumový medvídky. Med, téměř med, tam mám úplně takový to. A je to i takový jako na to jazyku takový hutný. Takový ty hmatový buňky si celkem jako podle mě libujou holky. No.
No a za těma medvídkama vybíhá krásná mléčná čokoláda, crème brûlée. No a jako se tam opravdu rozjíždějí chutě ovoce. A vlastně tím banány, ananas. Je trošku jako kokosu, jako kdyby se tam objevilo. To stroje od kokosu. Krásně. Taký jemný kořenitý tóny, ale opravdu kořenitě dřevitý, tedy ne ani kořenitý, ale kořenitě dřevitý. A olejový tělo takový výrazný to má. To je zajímavý, jako ta chuť tě zajímá. No, tak a to dokončí má takový středně dlouhý, až dlouhý, ale je tam opravdu výrazný vliv tropický ovoce. Opět ten kokos, tam mám v tom dokončení. No. Lehce, ale příjemně dřevitý a přímo sladký. Fascinující. Jak to vnímáte vy? Je to výborný. Je to fakt moc pěkný. Nevím, jestli se na to, jak je to starý. Já se podívám, jestli tady někde uvidím v tom, kde to plnili. Nebo to je, se blbě hledá. Vydržte chvíliku. Není to tady. Za mě fakt dobrý. Výrazný, medový. Mně se fakt líbí jako tady to. Jako, to jsem zvěděl na ty další tady, protože tomu bourbonu, upřímně tomu bourbonu jsem tak moc nevěřil, jo. Jsem si říkal, jako, že jaký to bude, protože oni jsou opravdu spíš specialisti na ty vína, na ty sherry a podobně. Tak jsem zvěděl na ten bourbon, ale musím říct, ať to má, opravdu se má to dlouhý dokončení. Má to dlouhý dokončení. Jemný, dlouhý, úplně cítím na tom jazyku, taková ta přesná kombinace se sladkosti a kořenitosti. Musím říct, jako mě baví. Tak se ještě chvilku nechte hrát divadlo na jazyku a já vám něco řeknu k velmi krátké historii palírny, protože palírna je, jak jsem říkal, hodně mladá. Až to málo kdo ví, tak do roku 2000, já jsem z toho byl překvapený, do roku 2002 platila na Tajvanu velmi striktní pravidla, co se týká výroby, prodeje a distribuce jakýchkoliv alkoholických nápojů. Byl na to striktní státní monopol, který právě v roce 2002 padl, protože oni se připojili ke Světové obchodní organizaci a museli samozřejmě uvolnit trh pro konkurenci. Nejenom ze zahraničí, ale i pro tu místní, že prostě nemůže být monopol. Takže padlo a v té chvíli se začal rozvíjet soukromý alkoholový průmysl, vinařství, pivovarnictví a samozřejmě i lihovarnictví. A to nejenom jako výroba, ale i prodej, že najednou už nebyl monopolní prodejny, nebyly monopolní distributor stát, to všechno to bylo státní do té doby. No a zde se setkáme se jménem Tien Cai Li. To je ten pán napravo. Tien Cai Li, komu je 82, mu bude letos, jestli nepletu. No, 82. Tenhle pán je zakladatelem a majitelem, nebo no, majitelem, spolumajitelem rodinné firmy King Car, to je ta, která vlastní kavala na současný ten Mr. Brown a podobně. On už od mládí chtěl prostě chlastat. Prostě měl, zejména měl velkou slabost pro whisky, ale protože mu to zákony na Tajvanu neumožňovali prostě založit si vlastní palírnu, tak mu nic nezbývalo, než prostě skřípat zubama a být naštvaný. Nicméně s pádem toho státního monopolu se rozhodl splnit si svůj dětský sen a je třeba si uvědomit, že mu v tu dobu, to je v době, kdy padl státní monopol, bylo 63 let, takže žádný mladík, ale ukázal, že sny se mohou plnit v jakýmkoliv věku. Dal dohromady skupinu lidí, architekty, stavaře, inženýry, odborníky na jídlo, na potraviny a podobně a začal s nima a se svým synem, kterým je Yu Tingli, to je tady ten nalevo, ten mladý, Yu Tingli, tak začal, který současně spoluředitel společnosti King Car, tak začali pracovat na návrhu palírny. A jakož je velký milovník whisky skotského typu, zaměřil se zejména tímto směrem. Nicméně on a jeho spolupracovníci procestovali následující 3 roky do roku 2005 prakticky celý whisky svět. Japonsko, Skotsko, Irsko, Spojené státy, po Evropě jezdili, Kanadu, jo. A hledají prostě vše možné informace. Prostě, jak oni říkají, byli na průmyslové špionáži. Takže. A jelikož jsme na Tajvanu, nikoli v České republice,
tak jakmile oni měli všechny informace a vypracovány plány, začali stavět. A jako se podržte, oni začali stavět v dubnu 2005, prostě do dubnu 2005 to byla holá pláň, a v dubnu 2005 začali stavět a už 31. prosince toho samého roku, to je po 9 měsících, palírna stála. Prostě neskutečný. Je vidět, že když se chce, tak všechno jde. Jim třeba trvalo 45 dní, aby jenom 45 dní, na instalování veškerého technického vybavení palírny. 45 dní. Mě celkem překvapilo, že sehnali kotle, protože oni to mají od Forzajtů, to je významná, nebo nejvýznamnější výrobce destilačních kotlů pro whisky ze Skotska. A ty mají čekací lhutu, myslím, 20 nebo 30 let na kotle. Tak nevím, jak to zvládli, že jim prostě ty kotle udějí, kdyby od prvního okamžiku během 3 let. Jo. Ale jako fakt, musím říct, že za 9 měsíců, a vy jste viděli, jak ta palína vypadala, jak je velká, tak tohle to postavili za 9 měsíců. Neskutečný. Já se musím napít. Pivo je nutný. Takže oni do nového roku vstupovali úplně s novou palírnou. Ale ještě si musí chvilku počkat, protože přece jenom je potřeba udělat poslední ty technologické zkoušky po té stavbě. Takže první kapky z palíny vytekly 11. března 2006 v 15.30. To je, počkejte, se pět hodin. A to je cirka přesně před 15 lety, jedním měsícem, 11 dny a cirka 4,5 hodinami tady vytekla první kapka destilátu z jejich kotlů. Mně se to líbí, jak je to takový je to. No a protože to je co, to je důvod, tak je potřeba se něčím připít. Jo? A já mám takový návrh, co třeba, kdybychom si připili, já nevím, každý máte něco, takým kavalanem soli s podcastkem. Co vy na to? V našem případě to bude whisky ze sudu číslo 01010080015A. Z toho sudu bylo nalahováno celkem 193 lahví. My máme tu s pořadovým číslem 147 a obsah alkoholu je něžných, opravdu něžných 57,8%. Prostě dětský mlz, ale dítěte se napsali z rodinky. A samozřejmě asi nemusím dodávat, že sud, ve kterém zrála, předtím obsahoval portské víno. A je to asi každý, to je každému jasný, když máme portkásk. A pokud ne, tak se to právě v tuhletu chvíli dověděl, takže to je jedno. Ale dosti keců, jak říkám já, pojď ke mně, baby, šoupnu si tě do hrdýlka. Takže, já si zase nalít, když se taky nalíte, dneska tady nejsme na borůvkách, dneska tady popíme. Ty dneska ale fakt spěcháš, ty. To na mě koukáte, co? Vždycky mi nedáváte, že se mu se nenapijete, říkáte, ty vole, já suším hubu a to. A potom to. Tak jsem říkal, dneska, že vám to vrátím, dneska, že vám to odpinknu hezky, zpravu to. Takže jdeme do ní, pojďte. Ale to jsi nám toho poslal málo, teda. Mlč tam v těch levných řadách. Zaplatí si do poslední řady a ještě bude piskovat. Ale musím říct, jako, tady, jak jsem o té předchozí mluvil, že je dřevitá, tak tady je dřevitější na začátku. Ale není to nějak obtěžující, vůbec mi to nevadí. Dokonce bych řekl, že je to naopak příjemný. No jo, ale hned zatím si naprosto bez zavání, drze, razí cenu, vanilka, hnědý cukr. Ty to udělám hned zatím. A musím říct, že ani mlíčná čokoláda se neupejpá. No ale musím říct, že tady se jako začíná objevat, tak se ho rozjíždí, když to, já to malinko protáhnu. Tak se začíná rozjíždět takový sušený ovoce, hrozinky. Já nevím, jak by, ale tam cítím sušený švestky a paradoxně rybíz. To možná cítím čaj. A čaj, ano, ano. Čaj. Zelený čaj. Taková ta suchost, nebo taková ta hořkost zeleného čaje. Trochu jako máta? Ano. Jo, taky no. To tam je. Já jsem tady ulítl na to ovoce, takže já tam cítím trošku meruněk. Dokonce se mi tam objevuje trošku citronový kůry. A celý je to krásně jako zkombinovaný prostě v takovém konvolutu, který mě strašně baví. Jako to dřevo je takový ten vůdce, to je prostě takový ten drsný vůdce, takový ten, který jde vepřu, ten obr, jo. Ale za ním ani se neschovají přesně tady ty ovocně sladký tóny.
A vedle toho trošku té suchosti, toho, i toho čaje, malinko té máty, ano. Se mi líbí, to mi baví čukačně dát víc. A ona ještě jak malinko začala rychle přesunout ten alkohol 57,8. A má tendenci rychle jako evaporovat. Takže krásně zjemňuje se. Takže ta chuť, to aroma, chuť aroma, to je. No se připomínají Duff podobnej. Prosím? Taková Milton Duff, takový, je tam prostě něco, já to neumím pojmenovat, bohužel, tu vůni, ale je to v obou těch vzorcích. Je tam vanilka, opět jako tam vybyla úplně zase ta vanilka zpátky dopředu, s tím hnědým cukrem prostě se najednou prorazí, jako jsem dal chvilku pauzu a zase mi to tam vpraštil do nose, opravdu výrazná taková ta, jako kdyby jsem si vzal, udělal vanilkový cukr, ale opravdu vanilkový, vanilky ne z vanilinu a třtinového cukru. Kdyby jsem si vlastně to smíchal dohromady, tak přesně to je. A kdyby jsem to lízal nebo žral tady jenom z čerstě rozštípnutého špalku. A percentuálně kolko? 57, moment, já se podívám, 57,8. 57,8%. Je to, myslím, jestli se nepletu, je to druhá nejsilnější whisky, kterou dneska budeme mít. Ještě budeme mít jednu silnější. Ale tu si necháme na závěr. Aby vás to seklo za uši. No. Jako jak jsem to chvilku nechal, tak dokonce mi tam vybíjají takový trošku jako takový starý tóny, takový, jakoby, já nevím, když vezmete třeba arabskou gumu a v kombinaci se starým dřevěným, jako když máte starý dřevěný nábytek, no, tak přesně jako ta. A teď nemyslím zatuchlost, v žádném případě, myslím prostě tu aroma starého nábytku, starého dřeva. Když mi tak, já jsem se ještě dojka nenapil, protože mě to baví prostě, ona je neskutečně barevná. No i ta barva, portský. A když si vezmete, že všechny tady ty whisky jsou opravdu, oni mají extrémně rychlé staření, já se k tomu ještě budu o tom mluvit, ale mají extrémně rychlé staření. A opravdu, když si vezmete, jak rychle to jde a jak kvalitní whisky, tady to máte, bavíme se, že to jsou všechno whisky okolo 3-5 let, to není jako moc starší, jo. To je 3, maximálně 5 let, víc to nejprve, já pomyslím, proč tam to nejde starší. Tak, to, co oni dokážou, z toho vytáhnout, je neskutečný. Ježiš, to je krásný. Tak se, fakt je to hodně zajímavé, tak se půjdu podívat jako, jak mi to chutná? Uvidím. Kurva, pardon, já se omlouvám za ty výrazy. Omlouvám se, ale to nejde. Ten výraz je syrupový olejnatý, mohutný. Já tam mám úplně sladký kandovaný ovoce. To bylo úplně první, co mi tam prašilo do pusy. Jako jestli si vybavíte, jak se dělá taková ta směs kandovaný ovoce dřív. A ani nevím, jestli se to dneska dělá, ale já si pamatuju. A to, když vy jste si dají plnou hrst do pusy, jako to žvěkali, tak přesně ta směs těch různých kousků, jak tam máte, já nevím, pomerančovou kůru, hrozinky, všechno, tak to máte všechno jenom v tom. Opět tam mám ty švestky, no. Hele, Moraváci, jenom taková otázka, nemáte v tom náhodou tak trošku prsty? Že jste tu vaši slivovicu propašovali do whisky na Tajvanu. No. Protože já tam fakt cítím, tady ty švestky jsou opravdu úplně neskutečně. Ty byla. Jako se tam úplně doma je po chvilce, úplně jak velká voda vřítila, hořká čokoláda. A tý je teďko najednou. Najednou tam úplně mám takovou, fakt jako najednou všechno to šlo pryč a mám tam hořkou čokoládu. No a za ní hezky trajdej voříšky, třešně a rybíz. No, pěkný ovocný procesí. Ale furt to vede ten černý dirigent. Protože nás to není nic rasistického, myslím jako tu čokoládu, jo. Abyste mi náhodou potom někdo nezažalovali. Jsem ještě druhý růžček, jsem zvědavý. Jako tam vynikne, přímo druhým, tam vynikne víc ta kořenitost. Ale švestky tam pořád prostě mám.
Já víte, co na tyko ocetím, potom druhý napití. Normálně javorový syrup, já nevím, kdo ho znáte. Víte, jaký charakter má javorový syrup. Já jsem, jak jsem žil v té Americe, mám fakt nachutnaný strašně, já ho miluju. Tam jediný problém je, já bych, ještě, naštěstí, že ho tady u nás moc, nebo vedu, ale je extrémně drahej, zbytečně. Já bych se normálně kupoval a já bych se žral, já bych se měl 200 kilo, protože já úplně jsem miloval v Americe ty palačenky zalitý javorovým syrupem. To je prostě úplně, to je porno. No. Říkám, ale měl bych 200 kilo. A ten tam úplně cítím, po tom druhém napití, tam opravdu cítím javorový syrup. Fakt paráda tohleto. A myslím, že to je, jako to myslím, že je to opravdu paráda. Jak to dokončení, tak to je dlouhý, taky ovocně měkoučký, když ke konci se zase objevují trošku takový ty lehký dřevitý tóny a ta citronová kůra, ale jinak obecně celkový podání. No jestli to bude takhle dát, tak já normálně dneska vystříknu do trenek, protože tohle to je opravdu, jestli to bude takhle gradovat, tak mi to fakt strašně baví. Jo. Ježišmarja, to je úplně... Já se omlouvám, jo, že to, ale je to, kdo mě zná, jak jsem ukecený, ale teď prostě ztrácím slova, protože to je opravdu úplně nádherný. Nicméně, pojedeme dál, zatím si to nechte projíždět po jazyku tam a zpátky, hezky si nechte hoblovat o tý fešandy jazyk. Jo. A my pojedeme dál, tak jak říkám, to je to byla whisky kávan po polském víně a pokud se pamatuju, skončili jsme u historie s prvním kapkama, no. Takže, musím říct, nebyly to poslední. Šup, skoč tam. Co je? A? Aha, proto. Nebyly, takhle, jako se zase, co se mi stalo, dobrý, omlouvám se. Jo, takže tyhle kapky nebyly úplně poslední, protože už 4. března Palírna 2008 Palírna vydala svoji první lahev. Když si vzpomněte, kdy byla založena Palírna, nevíte co? Tak vzpomínejte. 11. března 2006 byla založena Palírna a už za necelý 2 roky vydali první whisky. Tam je to totiž trošku jinak, protože oni mají fakt trošku jiný podmínky, takže oni to můžou klidně vydat a vydávat to za whisky a mají to fakt kvalitní. Já musím říct, že ten kavalán já jsem pil úplně i tu první flašku, jako oni mají trošku jiný design, už asi 2x ho měnili, ale ta flaška je jako na to, že to je ani ne 2letá whisky. Je prostě nádherná, jo. Jako úplně jednoduchá, ale fakt příjemná. Jo. Takže vydali první whisky Cavalan Classic Single Malt. A takže 4. března 2008 a ve stejném roce otevřeli i návštěvnický centrum. Jo. A mimochodem, a propos návštěvnický centrum. Typněte si, kolik lidí ročně navštíví palírnu Cavalan? Typněte si. Házejte čísla. Hodně. Nestýjte, prosím? Nestýjte se. Hodně. 1,048,576. Někdo jiný? 200 tisíc? Někdo jiný? Šup? Ať to z vás netáhne z chlupatý deky, no. Jedeme, šup. Nejste tady na Borůvkách. 250 tisíc. 500 000. Dobrý, nebo to. Nejblíž byl Kamil. 1,25 milionů návštěvníků ročně. 1,25 milionů návštěvníků. Upozorňuji, že nejnavštěvovanější skotská palírna, nebo nejnavštěvovanější skotský palírny se pohybují v řádech někde okolo 120-150 tisíc lidí ročně. Oni mají 10x tolik. Jedna palírna, ta palírna je 15 letá, tam to jsou 100letí palírny. Dokonce se udává, jako ty čísla, ne, jako ty čísla neplatí, já beru předcovidovou éru, tak se udává, že Cavalan navštíví víc návštěvníků za rok, než všechny skotské palírny dohromady. To je skutečný. A je pravdou to, že 80% tvoří domácí turisty. Jo? Místní návštěvníci. A potom se říká, že my Češi a Slováci jsme alkoholici. Prdlajs. Tajvanci. To jsou chlastači. Jak jsem si jako vzpomněl, jenom když o tom mluvím, tak když vydali svoji první whisky, udělali tiskovou konferenci. A samozřejmě kromě novinářů, jako já koukám tady na to návštěvní centrum. A kromě novinářů pozvali i distributory a prodejce alkoholu. Jako samozřejmě z Tajvanu, jako baví se o Tajvanu. Jo. A nabídli jim, jestli by nechtěli prodávat jejich whisky. No a všichni samozřejmě zdvořile odmítli, proč taky prodává něco neznámého. A navíc, jako, já pomoci, že možná, když se k tomu dostanu o tom chlastání, tak vám řeknu zážitek jedný mý kamarádky, kolegyně, která má na starosti
jihovýchodní Asii z prodeje, jak to funguje degustace na Tajvanu a prodej alkoholu. Jo. To je úplně něco jiného. Jo. No a oni jsme je taky nabídli, jestli to nechtí prodávat, oni to odmítli. No a v té době se pan Lee, opravdu, to je ten majitel společnosti, se opravdu zdvořile naštval, nebo zdravě naštval a řekl si, když vy nechcete prodávat moje whisky, budu si prodávat sám. Přátelé, a on založil vlastní síť obchodu Kavala. Vlastní síť, která, to je obchod, která má v současnosti má na Tajvanu 100 poboček, 100 prodejen a prodávají tam pouze a jen whisky Kavalan a samozřejmě i další ostatní produkty z té produkce společnosti Kinkar. No. Ale prodávají jenom whisky Kavalan. To máte u nás, jdete do, nebo všude po světě, v Americe jsou liquor store, v Británii liquor store, tak tam máte whisky od různých, od desítek, stovek jako výrobců. Ne, tady v Kavalan z toho se prodává pouze a jen Kavalan. No, fascinující, jako prostě řekl jsem, no dneska možná si někteří ty prodejci drbou šišku, že to nevzali, protože na opravdu jde dobře na odbyt. A když jsem mluvil o tom, jak to tam je s tím prodejem, kamarádka, která má na starosti, jsme měli setkání ambasadu a říká, a ta má na starosti Dálný východ. A říká právě, no jsme si bavili, jak to, když se tady u nás dělá ochutnávka, v Americe ochutnávka, v Británii, jak to funguje, že prostě udělá ochutnávka jako firemní ochutnávka, nebo ne firemní, ale jako prodejní ochutnávka. No a tam prostě lidi, tak když je jako štěstí, že to je spíš jako o tom, že se udělá ochutnávka, lidi to poznají. A když koupí jednu flašku, tak je to dobrý. On říká, na Tajvanu to je jinak. Udělám ochutnávku, mám tam 10 lidí. Já říká, 10 lidí jenom. On říká, no, udělám ochutnávku, mám tam na těch 10 lidí, mám 6 flašek. Oni opravdu, nebo 8 flašek, podle toho, jak to dělám. A oni těch 6-8 flašek v těch 10 letech vypijou. Protože oni mají opravdu, tam je takový ten styl to Genpei, jo. Kampai, tady říkají Genpei. Že prostě kopnou do sebe panáka, kopnout na exáče. Takže si tam zbourají ty lidi, no, protože oni moc nevydrží zase na druhý straně, ale chlastají tady fakt jako, to jsou chlastací automaty. No. Tak si tam zbourají, no jo, jenomže druhý den ona dostane objednávku a každý z těch lidí, ne dohromady, každý z těch lidí kupuje 30 až 50 flašek. Ne jednu, 30 až 50 flašek. A to kupují, protože v Číně a samozřejmě i na Tajvanu je takový ten zvyk, že když se s někým potkáte, tak se připíjí, dávají se dárky, takže se dává flaška. To. Takže oni to, tam to vlastně si, ty lidi jako rozdávají a oni fakt strašně chlastají. Oni kropí neskutečně. Jo. Takže jako tam, já jsem říkal, já začnu dělat degustace na Tajvanu, to bude business a král, protože já udělám degustaci a mám tam, kterou prodám, svou produkci, kterou prodám tady v Čechách za rok. Jo. Takže to jenom k tomu jsem chtěl říct, jak to vlastně funguje na Tajvanu a na tom Dálném východě. Ono to je podobné v Tajsku, podobně to v Číně samozřejmě, stejný postup. Jinak palína od prvního dne, když jako tady bavím o palíně a koukám na to, tak palína od toho prvního dne pálí opravdu 106, jo. Pálí 24 hodin denně a 7 dní v týdnu, prostě jedou non-stop. Jo. A taky na to mají vybavení. Mají tam 5 meštanů a ty jsou velice zajímavé řízení, protože oni jsou schopni po celou dobu procesu, oni tam mají jako tepelný, celkem dobrý tepelný čidla a tepelný výměník, oni jsou schopni po celou dobu procesu udržet stálou teplotu vody. Jo, kdo jste byli někdy ve Skotsku, tak víte, že ta voda, že když tam dáte vodu, tak se tam napouští nějakých 68 stupňů, má, když se vlastně čerpá a než dojde, tak má nějakých 65 stupňů Celsia a během toho procesu klesá na nějakých 62, 63 stupňů Celsia. Pro vlastně pro štěpení beta-amylázy vy potřebujete, což je vlastně, vlastně enzym, který vám štěpí škroby na kvasitelné cukry, tak beta-amyláza optimální teplota je 63,5 stupně Celsia. A oni celou dobu, po celou tou dobu štěpení mají opravdu 63,5 stupně Celsia, jo. Což jim umožňuje maximální výtěžnost cukru. Jo. Takže oni mají opravdu výbory. Oni se fakt zaměřují na detaily a pracují s nima. Jo. Takže mi se to, jako, je to zajímavé. On vypadá podobně, když se podíváte, tak tady vidíte, jak je, má trošku takový širší odstup, když se podíváte pořádně na ten obrázek, jo, já tam vyjedu na štípečkou, vyjedu tady, a tam máte vlastně, tam máte vyhřívání, takže oni jsou schopni neustále regulovat tu teplotu, aby jí měli plus minus na desetiny stupňů Celsia na těch 63,5 stupně. Tak to je první voda, ta je ta důležitá, nejdůležitější, podle druhá voda, tu mají 80 stupňů Celsia, opět drží, třetí vodu mají 90 stupňů Celsia, jo, to je jenom pro, kdyby to někoho zajímalo. Potom mají 40 nerezových kvasných kání, mají nerezový kvasní kádě, ale mají ještě mezi vnějším a vnitřním pláštěm, tak tady ty jejich, já bohužel to fotku jsem nikdy nenašel, kdyby to bylo, ale kdybych tam byl, tak budu drzit, tak se nafotím, ale tady bohužel se to musel stahovat a schánit různě, jo. Tak mají vlastně
mezi tím vnitřním a vnitřním pláštěm mají zařízení, který umožňuje dle potřeby prohánět tam studenou vodu a tak kontrolovat teplotu při kvašení. Protože samozřejmě při kvašení vzniká kyslíč uhličitý, samozřejmě alkohol, klasické produkty kvasinek, ale problém je v tom, že samozřejmě se i zvyšuje teplota. A vy potřebujete udržet tu teplotu řádově okolo těch, do těch 30 stupňů Celsia, protože potom už to začíná být vlastně pro ty kvasinky vražený. Takže oni jako by to nepřežili. Takže oni opravdu jsou schopni tam udržovat relativně stálou teplotu a hlídat, aby to nepřekročilo kritickou hranici. Jinak fermentaci mají středně dlouhou, cirka 60 až 72 hodin. Jo. A ta výsledná břečka, zkvašená zápara, potom putuje do jedno z 10 surovinových kotlů, vostru, který má objem 12 000 litrů a následně samozřejmě se neplní na plný objem. Že jo. To v žádném případě většinou se plní na nějakých těch 70, jako většina palíren plní ty kotle na nějakých 70, okolo plus minus 60-70%. No a na druhou destilaci jde do dalších 10 přepalovacích kotlů, Spirit Still. Jo, mají tam prostě 10 párů kotlů, jo, Spirit Still. A ty mají objem 7000 litrů, ty Spirit Stilly. Jo. Takže jak je vidět, jejich kotle nejsou určitě největší. Jo. Ale jsou to ryze skotské kotle od společnosti Forze, už jsem to říkal před chvilkou. Jo. Samozřejmě na chladiče, když se podíváte, na chladiče používají Shellen Tubes. A jenom tady, co mi zaujalo, když jsem objel tady tu fotku, a bohužel jsem k tomu nesehnal žádnou informaci, takže nemůžu sloužit. A tady vidíte ty kolonky, ty hybridy. Jo. Oni, jestli se začali v roce 2018-2017, takových kecel, myslím ale 2018, že začali vyrábět gin, ale pochybu, že, to, že kvůli tomu vydávají tady ty, nevím, netuším, jo. Nevím, na co to mají, k čemu to slouží. Samozřejmě oni tam nemají takový zákon, jako mají ve Skotsku, ale za tomu, že co jsem koukal, tak fakt tam mají jako voštily a spiritsty mají 10 párů, tak tohleto si nedumím představit, že by tohleto slouží jako voštil. Ale nevím, jako, opravdu kecel bych. Jo. Jo. Jinak mají dva sklady, jo, který to jedno z těch dvou skladů to vlastně staří. Každý ten sklad má 5 samostatných pater, to znamená, má ten podlaží, no, má jednoduchý podlaží, jako klasický podlaží, je to 5-patrový barák, jo. A sudy skladují paletovým systémem, to je hodně takhle se skladuje v Irsku třeba. Jo. Tady to vidíte. I když mají tam i Danish sklady, jako takový ty klasický, možná tam, myslím, že tam mám ještě nějakou fotku k tomu dál. Danish sklady jde jako imitují ten skotský způsob staření, ten klasický Danish, jak znáte, takový to jedna řada, není prkná, druhá řada, není prkná, třetí řada, nic víc. Jsou taková ta pyramida ze sudů. Jinak jejich roční kapacita je 9 milionů litrů čistého alkoholu. Jo, to je jenom pro... takže mají jenom to skrnu, mají 5 maštanů, mají 40 kvasných kádí, nerezových kvasných kádí a mají 10 párů distančních kotlů. Relativně malých, protože 12 000 litrů a 7 000 litrů nejsou zrovna největší kotle. Jo. Tak to je jenom a roční kapacita v současné době je 9 milionů litrů. Nevím, jestli budu rozšiřovat, možná teď se nechci hádat, ale mám takový tušení, že i plánu další rozšíření jako výroby, jo, protože je velký poptávka. No jinak teď malinko se odbočíme, protože už se to možná i říká, oni v té oblasti, kde leží palírna, je velmi teplý až subtropický podnebí. V létě venku klidně může být 38 i víc stupňů a ve skladu klidně 45-40 stupňů. Proto oni vlastně zavírají v létě, zavírají okna, aby snížili teplotu. A zase naopak v zimě, kdy teplota klesá na nějakých 4 až 6 stupňů Celsia, tak ty okna v tom skladu otevírají, aby zvýšili cirkulaci vzduchu a tím podpořili oxidaci. Jo. Oxidace je to již nepřímý, já nevím, jestli to víte, ale oxidace je v nepřímý úměře s teplotou. To znamená, čím vyšší teplota, tím nižší oxidace. To se neplejte si to s odpadem, no, mluvím o oxidaci. Jo. A naopak, čím nižší teplota, tím intenzivnější oxidace. A proto musí dávat velký pozor na, tady zrovna vidíte Danish, když se na to koukne, tak to je ten Danish systém, prostě jak leží ty sudy. No. No a proto oni si dávají velký pozor na to, aby nepřepálili staření. Jo. A díky tomu i pro ně je velký, jako bodem číslo jedna, pečlivý výběr sudů, ve kterých bude whisky zrát, a bodem číslo dva je velmi pečlivý sledování celého procesu zrání. Jo. Oni to kontrolují opravdu hodně pozorně, jednotlivé ty fáze zrání, dokonce to používají na to počítač, právě kontrolu jako poměr jednotlivých složek přímo v tom destilátu. No. Takže to není jenom jako chuťový nebo organoleptický hodnocení, ale je to i
Je to i normálně kontrola vlastně vědecká na whisky stráně. A opravdu dbají na to, že jakmile ta whisky dostane optima, tak hned bez jakéhokoliv otálení, opravdu hned bez jakého otálení ji lahují. Tak je to už problém, že jakékoliv otálení by totiž mohlo díky rychlosti stařícího procesu whisky znehodnotit. Takže, a to je právě problém u jiných distributorů nebo jiných producentů ze stejných klimatických podmínek, že vlastně podlehnou tlaku trhu a chtějí prostě mít to pitomý čísílko na lahvi, to znamená 12, 15, 20, 50, to je jedno, jo. Chtějí ho tam mít. Jo. No ale to čísílko ukazuje, jak stará whisky v lahvi je samozřejmě, ale je to píčovina, s proměnutím, se omlouvám za ten výraz. Protože díky tomu oni přetáhnou onu optimální dobu staření a na lahvi se sice ský krásná číslovka, ale ten obsah je nepitelný. Jo. No a v kabelu tam to mají přesně obráceně. Jím je celkem šumák, jaké číslo by dali na lahev. Je zajímá prostě ten obsah. Je proto si zřejmě vysloužili tu pověst, kterou teď mají. Jo. Navíc řešit stáří whisky v takovémhle prostředí je prostě opravdu nesmysl. Jo. Tohle to je vlastně Kavalan, Tajvan a třeba Izrael, tak to jsou tak unikátní prostředí, že tam musím k tomu ty whisky přistupovat úplně jinak, jakýmu staří, než jako ve Skotsku a jinde. Jo. Prostě nejde to. Jo. Jo. Tady mají, bohužel, jelikož v tom tajmonu je celkem taková teplota, tak zraní, jak říkám, probíhá sice jinak a samozřejmě rychleji, ale má to ze sebou jeden velký problém, opravdu velký problém. A tím je andělská daň. Já si pamatuju, že když jsem byl cirka před 6 lety v Londýně pracovat, tak jsem byl na pracovním obědě a tam mi posadili právě vedle Jana Čenga. Takže samozřejmě jsme se neznali, tak jsme se seznámili, seděli jsme spolu u stolu, tak jsme si povídali. A v rámci takového toho zdvořilostního rozhovoru, tak jsme si povídali o palíně, produkci, obecně prostě o whisky, jak o čem se máte povídat. No a mě samozřejmě zajímala zejména výroba, protože kdo mě zná, tak ví, že jsem na technologii, že jsem magor, prostě mě to neskutečně baví a zajímá. A co mě opravdu tenkrát neskutečně zaujalo, bylo to, že když oni začínali a než to vychytali celý, tak víte, kolik byl jejich andělský podíl? Neuvěřitelných 18%. 18%. Nicméně časem, to znamená 18% ročně, se vypařilo z toho sudu. 18% objemu. Jo. Nicméně časem tu technologii tak trošku vychytali, takže dneska mají cirka 10 až 12%. Nicméně pořád pracují na tom, aby andělský podíl snížili a aby jim klesl pod těch 10%. Ale i tak, co si budeme namluvat, je to síla. Já říkám, místní andělé musí být trvalé, totálně světý a našrot. Chtěl bych být andělem na Tajvanu. Já bych měl tak zlámaný křídla, že bych už ani nelítal. Nicméně, proč by měli být, já si pamatuju ještě, pardon, když o tom někoho říkám, tak vlastně, jak říkám, těch 10 až 12, já si pamatuju, a to bylo asi to tak 3-4 roky, s tím Janem Čengem, když jsme se potkali, a to bylo taky při nějaký, bylo to bude víc, to bude pořád 5 let, jsme se potkali při nějaký příležitosti a říkám, tak co andělský podíl, říkám, no už jsme ho zase snížili, už ho máme nižší, už máme právě těchto. Tak to byla jedna z věcí, na které oni opravdu pracovali. Jo. No ale říkám, proč by měli být světý jenom andělé a proč ne my, že jo? Takže my se k tomu malinko můžeme přiblížit a to dalším vzorkem. A tím je Kavalan Solis Vigno Barrique. Jako možná budete říkat, že jsem rychle, ale uvidíte sami, ono to tak rychle nebude. Já jenom o něm mluvím, jo? Protože než se do něj pustíme, tak pojďme si jako říct něco o sudech, ve kterých zrál. Kavalan Vigno Barrique. Tak aby se to nepletlo, tak v tomto názvu máme 4 jazyky. 4 jazyčná whisky. Síla, bomba. Kavalan čeština, Solis němčina, Vigno portugalština, Barrique francouzština. Slušný Babylon. Ne, ve výsledku nám to může být jedno, protože my si s ní nebudeme povídat, my budeme chlastat, pardon, degustovat. No. No a když se toto pustíme, tak si řekněme něco, co je pro Kavalan typický a s čím začínali. Oni jsou totiž, málo to ví, ale oni jsou totiž průkopníky takzvané STR sudu. Sharing, toasting, cross-sharing. Metody, kterou právě myslel zesnulý doktor Jim Swan, o něm se taky dneska ještě zmíním. Jo. A pokud někteří nevíte, co to znamená, tak se nebojte, povíme si to. Tady ta metoda se používá zejména u sudu po víně, kde se díky tomu odstraní nežádoucí reziduální vůně a chutě. A působí takový, že se nejdříve odstraní víko od sudu, poté se vnitřní strana sudu obrousí tak, že zůstane jen tenká vrstva, která je jenom lehce vínem ovlivněna. To znamená, že tam nemá vlastně takový to maso, kde je opravdu nadsucené to víno, tak se dá pryč, aby to neovlivnilo a nechá se jenom ten koneček, kde to víno je reziduálně absorbovaný. No a poté se dřevo otestuje, otoustuje, pardon, ne otestuje, otoustuje, jo.
A tam ještě musím zmínit jednu věc, že existuje několik úrovní toustování. Nicméně obecně, když to s obecním, oni jsou čtyři, ale ještě potom asi potom budu říkat, to je u té jedné věsky. No. Nicméně toustování je obecně to, že se dřevo vystavuje teplotě do cirka 230 stupňů Celsia a ulehce toustování studuje to po dobu 5 až 10 minut, silně toustování až po dobu 35 až 45 minut. No. A následně se ten vnitřek sudu vypálí. To vypálení, to charring, se od toho toustování liší hlavně tím, že vnitřek sudu se vystavuje za prvé vyšší teplotě, to po dobu nějakých 5 až 10 minut, a tam vlastně se, tady vidíte, napravo vidíte jenom hořák, jako, když se podíváte, on tam není moc vidět, já bych někde možná našel fotku, vidíte, tady takhle je hořák, z té důvody vlastně ten plamen, ten sud se, je na takových kolečkách, jako takový válící, on se točí celou dobu, jo. Takže abyste to měli rovnoměrně vypálný. A tímhle tím vlastně to vystavujete tomuhle plamenu po dobu nějakých 5-10 minut. A hned jak chytne plamenem, protože on po určitě době chytne, jak vlastně, když to popíšu, tak ten oheň se nechá prakticky explodovat. Jo. Tam ty plameny jsou až nějakých 2 metrů výšky, když je to na zemi, když to je na ležatu, tak samozřejmě to jde bokem. Jo. A tenhle ten sud se v tu chvíli nechá hořet po dobu cirka 5-10 vteřin. A potom se prudce uhasí proudem studené vody. Délka hoření samozřejmě záleží na požadované úrovni vypálení. Jak to chceme vypálit, třeba ve Spojených státech použili 4 úrovně vypálení, kdy tu nejvyšší, nejvíc vypálenou asi znáte pod přezdívku aligátor. Kdybyste někdo měli cestu k do klubu a chtěli to vidět, mám tady vzorky všech 4 typů vypálení, jako tady ty dřeva, jako fyzicky od té jedničky až po tu 4. A jaký to má vlastně tohleto, jaký to má efekt? Tak jak jsem říkal, za prvý to odstraní z toho sudu nežádoucí reziduální vůně a chutě. A na druhé straně to zvýrazní jiný tóny. A jen pro zajímavost, pro vaši zajímavost, tak jaký tóny, jak a který toustování akcentuje nebo naopak oslabuje. Je potřeba si říct, že i u toho, co jsem vlastně zapomněl říct, že i u toho toustování rozpoznáváme 4 úrovně. Lehká, střední, vyšší a silná. Jo. Nebo lehké toustování, střední toustování, vyšší toustování a silné toustování. Jo. A když to vezmu, co to zvýrazně nebo potlačuje, tak například tóny vanilky se nejvíc akcentují mezi vyšším a silným toustováním. Jo. A jak bude už vyšší toustování nebo nejde bože vypání, tak tam to prudce klesá najednou vlastně to klesá dolů. Jo. Tam to opravdu padá celkem, až se to skoro ztrácí. Naopak kořenitost a kouřovitost s vyšším natoustováním, či dokonce vypání, exponenciálně vstoupá. Ta roste exponenciálně nahoru. No a zase naopak tóny kokosu, takový ty, dneska jsme o tom měli, tak se si to jenom vybavil, tak tóny kokosu vám naopak s toustováním, či dokonce vypalování, lineárně klesají. Prostě čím víc to, tam topíte, tak tím víc se ztrácí. A samozřejmě se ztrácí i charakter třeba tónového sudu, tím vypálení a tím toustováním. No. No a jinak tu metodu STR nepoužívají jen na Tajvanu, ale používá to třeba izraelská palina Milken Honey, protože tu taky pomáhá rozjíždět doktor Jim Swan. A tam naprosto běžně používá tady ty studie. A nebo například nám dobře známá whisky nebo palína Kilchoman, ta dokonce v loni, co si pamatuju, tak v loni vydala v květnu, vydala jednu svoji limitku, ten Spring, jestli si vybavte, oni dělají Spring Autumn Release, to ten Spring Release, tak loni vydali a ta byla právě ze studiů STR. Jo. Ono taky je nutný říct, že i z rodu u rozjezdu Kilchomanu stál doktor Jim Swan, jo. To možná nevíte, ale i tam u toho stál. Jo. Ale dosti bylo teorie a vrhněme se na praxi. Jo. Takže vzorek, který teď budeme ochutnávat, tak je Cavallan Solis Vigno Barrique. Je to ze sudu 2TV 12, 12, 25, 12, 5. Jo. To je číslo A, samozřejmě. Celkem bylo z toho sudu nalahováno 211 lahví a objem alkoholu v této lahvi je 57,1%. My speciálně tu lahev, kterou máme, tak je to číslo 0,95, jo, kdyby někdo chtěl. To je pro informaci, protože je to celkem koncem putna, jo, jaký máme číslo, protože tam to je stejný. Jo. Tak já si naliju zase. Když budete chtět, jak se připojíte, když ne, tak mi to pošlete vzorek zpátky a jsou potom taky tam sám. Ty blá. Já se omlouvám, úplně cítím, že jsem právě jako schytal takovou čokoládovou vanilkovou pumelici od lehce ovíněného třešňového boxera. To je nádherný. Jo, ale zmínil jsem, ten boxer mě samozřejmě za uchem měl ještě hroznový víno. Jo. Když to vezmu na tu imaginaci, kolik, jak jsem to rozjel,
tak jak jsem sebou švihnul, tak jsem spadl do trysu plných borůvek a brusinek, protože tam fakt jsou ty borůvky brusinky. A jako, abych to neměl málo, tak ten frajer mi ještě švihnul přes ksich dubovým trámem. Fakt bomba. Já to dřevo budu pilovat ještě příští týden. Jo. A to je nádherný. No. Ale jako tam přišla ta manelka, aby mě utěšila. Zase na pomoc ještě věčný slad, ale vedu si dobře. Takže to vezmu kolem a kolem, tak to vlastně až moc pěkný. Jako když si uvědomuje, co jsem říkal, když to shrnu, tak si připadá jako dobře nějaký dobře ujetej, uchylnej masochista. To je fakt, to je neskutečný. Těba. Fakt musím říct, že jako ten charakter těch kavalů narůstá. S každou další a další to je prostě úplně jinde. A tam opravdu tam je, to dřevo je tam tady jako opravdu výrazný. Ale takový, jako to, opravdu tady to je, charakterově mi to malinko připomíná whisky po bourbonu. Prostě mám tam krásně komenci toho dřeva s tou vanilkou. To tam mám i bílej peps, trošku cítím. No a potom, opravdu taky ty třešně, višně. Třešně v čokoládě. Nebo jak se, mončery. Mončery se jmenují takový ty čokoládový třešně. Ale ta čokoláda tam vyjíždí tady hodně ven. No, musím říct, že to je opravdu whisky, kterou tam mě baví. Tak znám se takový trhce jako travní tóny, bylinky. No je to. No tak. Jsem tady podle toho divadýlku, jaká bude chuť. Takže, pojď do mě, Fešando. No jo, je poznat, že je z exotiky. Ale tolik exotickou, že si připadám jak ve vietnamské tržnici. Mango, kiwi, tam jako citrusy, sušený švestky, borůvky s brusinkama. Hroznový víno, samozřejmě to nesmí chybět. A slečna vanilka. To taky nesmí chybět, co? A do toho, všechno tohleto se pohybuje na dřevěném pódiu. Pod dřevěnou střechou. V dřevěných dřevácích. A nicméně, jak na to tak koukám, když to takhle dávám do ty pusy, tak mi to připadá jako chuťový atlas veškerý ovoce. Prostě vzpomněte si na nějaký a máte ho tam. To je skutečně bohatý. Pozor. Teďko. Teďko znám objel, jestli já nejsem tam taky cítíte. A tam cítím víno. Takový to klasický, ne hroznový, ale takový to klasický víno. Takovou šardonku nebo něco takového. Jo. Je fakt pozdějí, ale celkem zřetelný. No jako na špičce je to nějakoby víno. To je fakt jako hodně zajímavý. Musíš říct, že ty předchozí měli výraznější, jako dlouhý dokončí, jaký to tady to vyběhne, to dokončí, spadne to a pomoc, ale drží dlouho to dokončí. Jako ten charakter tam je, ale je strašně najednou jemňoučkej. Je sladký tady, jo. A za mě v opravdu, jako tohle to je celkem bomba. Jo. Oni dokonce mají takový šen, že oni získali za tohleto nějakou cenu, že to je nejlepší whisky roku. Ne, který jo. Jako já se přiznám, že ty ceny celkem jsou šumák, protože
Já nepiju ceny, já piju whisky, takže mi úplně jedno, jestli někdo to hodnotí jako nejlepší whisky, když mi to nechutná, tak je to fakt celkem šumák. Jo. Nechápu lidi, kteří kupují whisky jenom podle toho, že to má nějaký zlatý medaile, nějaký ceny. Jo, to je určitě jako dost uchylný, to je to samý u vína, u čekoliv. Čím víc medaile, tím větší stračka. Ale tady to neplatí samozřejmě, tady u toho je trošku něco jiného, a u těch vín speciálně. Přesně, neviděl jsem nikdy na etiketě, třeba našel toho Petrus nebo já nevím, Bouton Rouge se neviděl žádnou medaili. A přesto za to víno zaplatíte 50, 100 tisíc, jen to fikne. Když to na víně za 120 korun jsem viděl asi 20 medailí. Dvě ze setkání klubu Přátel Žehu, jedna ze setkání zahrádkářů, jedna z abiturientského plesu železničářů. A hlavně tam, že tam mají ty medaile. No a myslím, že jako tady ta whisky, je moc pěkná. Ale musím říct, že ten, u té whisky mi víc baví jako to aroma, je bohatější, než ta, jako, ta chuť je krásná, to žádná. Ale víc pro mě ještě bylo, víc mi ještě dávalo to aroma, protože to je tak bohatý a takový, jako, jak se to hraje, mě fakt strašně baví. Opravdu. Machčin. Unikla mi síla, prosím. Jo, počkej, pozor, jestli se nepletu, 57,1. 57,1. Děkuju. No, musím říct jako velmi spokojený. Velmi spokojený. Nevím jak vy, ale já určitě. Jo. No ale, tak já si tady ještě dojdu, všech jsem zvědavý. Musím říct, že ten druhý dává víc. Beru zpátky, jako ten druhý doušek fakt to neskutečně staví dál. Ovoce, to dřevo je tam všude přítomný tedy. Ale tak, spíš já tam cítím něco jako mahagon nebo týk, takový typ dřeva, ne úplně takový to klasický dubový. A to takový měkoučký, sladký na tom patře prostě. Úplně se lepíte mi jazyky k patru. No. Ale dopijte, já si dotočit tekutý chleba, protože mám žízeně zavolený horník. Tak pojď toč. Spadej tam do tý speničky. To je to, tady výhled to točený pivo, že z lahváče to můžete lít furt, ale že to musíte s ním natočit. A akorát nám závidí, že si musíte dávat ta lahváče. Já musím tady pít točenou Plzeň, no to je strašný, to je taková dekadence. Takže, pojďme dál, už se pomalu blížíme do finále, ale než tam doběhneme, tak si ještě dáme pár slov v palíně, která je spojená se dvěma jmény. Já už jsem tady, oba dva už jsem tady zmiňoval, já to ještě z Baku, a to jsou Jan Čang a doktor Jim Swan. Já se přiznám, že já nevím proč, a já Janu Čangovi neustále komolím za mnou nějakých 6 let, 7 let, a neustále mu komolím jméno. Já jsem prostě přezděl na Jana Čenga. Takže tyhle dva jsou vlastně stojí za tím úspěchem palírny Kavalan. Jo. Oni vymyslejí strategii, jako vlastně výroby, vymyslejí výrobní proces jako takový a samozřejmě i práci skladbu sudu. Jo. Bohužel jsou oba dva už minulosti. Jo. Doktor Jim Swan zemřel v roce 2017 a Jan Čang v loni na jaře využil nabídku společnosti Karuizawa Distillers. Prostě neplíst jako z whisky, Karuizawou whisky, jo. To je společnost Karuizawa Distillers. A stal se jim viceprezidentem a master blenderem nově plánované japonské palírny Komoro. Jo. Ta by měla zahájet provoz na jaře příštího roku, to znamená někdy na jaře březen, duben 2022. To jsem zvědavý, protože on jako je šikovný a schopný, tak věřím, že by to mohlo nastavit. To je taky fascinující, že on vlastně nemá žádný background, jako whisky background, on se k tomu dostal jak slepý k houslím. On vlastně mu zemřel, nebo takhle, měl nemocného tatínka, takže maminka ho požádala, aby se vrátil, měl nějaký biznis v Číně, jako penický Číně, tak maminka požádala, aby se vrátil zpátky jako, a postaral se o rodinu, tak se vrátil, no a samozřejmě byl bez práce, že? Protože tam skončil tam tu práci. No tak hledal práci a to bylo v roce 2005, se vrátil v lednu jako zpátky, hledal práci a já si pamatuju, že říkal, že ve 3 hodině ráno, to říká nějakým rozhovoru, ve 3 hodině ráno
že prostě na něj oblikla nabídka od Kinkar, že hledají masterblendera. Říkal, proč ne? Tak tam zavolal asi za 3 neděle, myslím, nebo za 14 dní, nevím, kecal bych teďko. Tak mu volali zpátky, vlastně asistent pana Lího, toho majitele Kinkaru, tak mu volal, že jako jestli ještě schrání pořád tu práci, jestli má ještě zájem, říkal, jasně, mám. Tak ho pozvali na pohovor a první, co bylo, no, máte nějakou zkušenost vůbec, jako z whisky průmyslu, to znamená, jako jakýkoliv, jako distributor, cokoliv. A on tady popravdě, protože on zase jako je, tak popravdě řekl, no, nemám. Říkal, no, tak hovor, z jeho pohledu říkal, tak hovor, skončil jdu pryč, jo. Říkal, ne, počkejte, to je v pohodě, sice nemáte, ale nás zajímá, jaký máte schopnosti a to. Takže říkají, tady máte, myslím, 15 vzorků, takový keca. Tady máte 15 vzorků a potom máte tasting notes, takže každý můžete čichnout pouze jednou, čichnete, načekáte těch 15 a potom je popíšete všechny. No a on měl ze všech těch uchazečů měl nejvyšší skóre, tak ho přijali. No a když ho přijali, tak ho poslali právě na 2 roky pomáhal stavit tu palínu, tam je Jim Swan, a současně ho poslali do Skotska za Jimem Swanem, který 2 roky ho vlastně trénoval. 2 roky ho připravoval na tu práci master blendera. Jo. Takže on se potom vrátil po těch 2 letech, vlastně naskočil do toho rozjetýho biznisu a vlastně on stojí, s tím Jimem Swanem stojí opravdu za tím úspěchem, který má palína Kavalan. Jinak, ještě k tomu Jimu Swanovi, tak jak vidíte, narodil se 25. prosince 1941, zemřel 14. února 2017. Zemřel strašně náhle. Jako tam, on zemřel prakticky, jako dalo by se říct, ne, samozřejmě nemohl být zdravý, když zemřel, jo. Ale jako bez příznaků, vlastně ze dne na den, nějaká asi možná, nevím, já jsem to nezjišťoval, náhlá srdeční choroba, nebo nevím, to je jako, to je vedlejší. Tomu 75 let, jo. O téměř 75 let, nebo více jak 75 let. No, jinak jeho přezdívali Einstein whisky průmyslu. Protože on byl opravdu doktor, on měl PhD z roku 1970, jestli se nepletu. On studoval na Heriot University. To mi mrzí, protože teď, jak je ten Brexit a všechny ty věci, ale já jsem měl domluvenou stáž právě na Heriot University, právě ohledně, co se říká, whisky. Oni tam mají program právě pro ambasadory a to, takže no, tak asi to nebude, jo. Jinak on, Jim Swan, pracoval 40 let v whisky průmyslu a byl jedním z průkopníků vědeckého přístupu k výrobě whisky. Jo, to znáte, budete vědět, jeho kariéra úzce spjatá ze Scotch Whisky Research Institute. Jo. To je vlastně vědecká instituce, která se zabývá čistě jenom whisky, která vlastně měří, kontroluje kvalitu a všechny ty věci, vymýšlí nové postupy a to. A on byl opravdu jeho specializací bylo dřevo a vlastně staření destilátu. V tom byl prostě úplně nepřekonatelný. Jo, nepřekonatelný. Jo. Takže to byla jeho specializace ve Scotch Whisky Research Institute. Mimochodem, ti přišli vlastně, používali, možná to někdo víte, já jich mám asi 300, mám to na speciální slepý ochutnávky, modrý sklenky, ty takzvaný opálový, nebo modrý sklenky, což je neprůhledná sklenka, degustační sklenka. Whisky Research Institute používá tahy tu, co má on v ruce, akorát v modrý neprůhledný barvě. To znamená, aby vás neovlivnila ani ta barva té whisky, abyste řešili opravdu olifaktorický, nebo respektive organoleptický vlastnosti to nápoje. Jo. Takže to bylo za ním. A další, říkám, to byl člověk, který fakt málo kdo ho zná jako z takových whisky geeků, ale on zanechal strašnou jako stopu ve whisky průmyslu po celém světě. Protože on, ačkoliv byl Scott jako poleno, jo. A jeho, takže nicméně jeho znalosti a jeho pomoc poslali na nohy nebo rozjeli nejednu palírnu. A to nejen ve Skotsku, ale i v zahraničí. Takže s jeho jménem je spojeno, kromě jiných, rozjez, či, jako postavení na nohy, nebo pozvednutí kvality, palíren, například Penderin, Kavalan, Milk and Honey, Lindors, Kilchoman, Clydeside, Annandale, Dublin Whisky Distillery, London Distillery, Cotswold, St. George Distillery, Victoria Caledonian, Amrut a mnoho dalších. Některý z nich jsme měli na některých z těch uchudnávek předtím, už jste dokonce ty whisky od nich uchudnávali z těchto palíren. Jo? A za těma všema více či méně stál Jim Swan. Pomáhal jim prostě, už když rozjížděli, začínali, tak jim radil, jak je, co ze sudového hospodářství a podobně, případně se přímo podílel na tom designu, nemyslím designu, na tom technologickém designu palíny. Jo. Mimochodem, kromě studiů STR, o kterých jsme si před chvilkou mluvili, tak je i spoluautorem prvního
Whisky Flavor Wheel, asi znáte. To jsou takový ty kola, ty chuťový kola, které se používají i pro whisky. A s nima vyšel s spoluautorem, já si kolem vzpomínám, jak se jmenuje ta ženská, s kterou to dával dohromady. A to bylo v roce mimochodem, já si ho pamatujeme rok velice přesně z toho důvodu, že to bylo ve stejný rok, kdy on získal PhD, to je rok 1979. On vymyslel tady to a současně získal PhD v jednom v tom samém roce. Jo. No, takže říkám, jedná se o jednu z nejinspirativnějších osobností ve whisky průmyslu posledních 30 let, nebo cca 30 let, jo. Když v tom biznisu samozřejmě byl 40 let, ale 30 let tam už opravdu měl velký slovo, velký vliv. Jo. A podle mě on posunul kvalitu produkce whisky ne na úplně jinou, ale opravdu na vyšší úroveň. Já vím, že to si pamatuju, to mi říkal, to zase od Jana Changa, jo, který říkal, že jeho moto, kterým on neustále bombardoval, bylo, že musí sledovat i ty nejmenší detaily. Pokud bude sledovat i ty nejmenší detaily, potom může být úspěšný. A oni v Kalamu opravdu tam vlastně oni sledují od mletí, poměr jako, jak, vlastně, jak je poměr těch jednotlivých složek to, šrotu a pluch a tak dále. Od mletí přes hlídání, to jsem tady dneska už říkal, přes hlídání vlastně teploty při rmutování, po kvašení, všechno to si extrémně hlídají, jo, a sledují ty detaily, proto jim to funguje. Jo. Ale zpátky ke Kavanu, půjdeme ke Kavanu a Jima Svona, ještě přesunu neopustím. On to již doporučil palírně, aby se nebála experimentovat ze sudy, protože on věděl, že takový klimatický podmínky, které jsou na Tajvanu, dokážou vytvořit úplně něco zcela unikátního, něco, co ve Skotsku nebo v Irsku prakticky nejde. Jo. Podobí prostě hraje důležitou roli ve zrání whisky. A těžko tak lze dosáhnout stejných výsledků, stejných chuťových aromatických profilů v jiném podnebí. To, co prostě dosáhnu na Tajvanu, nemůžu dosáhnout někde jinde. Nebo v jiném podnebí, ve Skotsku. Mimochodem, proto se tak soustředí na práci se dřevem. Zejména u whisky v sudech, tady máte zrovna pošery, jo. Jsou v Kavalu tohleto celkem unikátní. Tady mimochodem na ty fotce vidíte Jana Changa při práci, jo. Když prostě vybíral vzorky. Jo. Teď už bohužel nebude. Teď bude dělat vzorky v jiný palírně. Jo. Oni totiž jako jedni z mála pracují s kompletním spektrem všech sudů pošery. To znamená, začínají, já nevím, od Fina, Amontillada, Manzanelli až po Oloroso, Pedro Jiménez a podobně. Jo. Navíc, co je zajímavé, oni mají dodavatele ve Španělsku. Mimochodem, Jan Čeng tam jezdí dvakrát do roka jezdil, teď už ne, ale dvakrát do roka jezdí do Španělska, lítá do Španělska a kontroloval kvalitu sudů, který oni používají. To je opravdu hodně hlíný proces. Jo. A tam ještě důležité to, že oni vlastně toho dodavatele, co mají v tom Španělsku, tak on je jenom producentem sudů, což je dneska běžná praxe. Že prostě se ty producenti sherry, protože sherry se tak neprodává, nemá takový odběr, tak oni vlastně nechají udělat sud, do toho nalejou sherry, nechají tam těch 18 měsíců, 24 měsíců, potom to vylejou a prodají, nebo nevylejou, oni to použijou třeba na výrobu vinného octa a podobně, ale ne jako sherry, a prodají ty sudy, protože ty sudy jsou dražší než ten obsah. Jo. Ne, tady, co má Kavalan, tak ten producent opravdu dělá sherry, který produkuje, který nadále prodává. Takhle tam prostě je. Jo. Co se musím přiznat, že jsem zkoušel a nepodařilo se mi to z něj vydindat, je, kdo je o něm dodavatelem sudu. Jo. Já si pamatuju, že tu moji otázku kulantně přešel a i když jsem na něj útočil z několika stran, vždycky tam vykličkoval, jako jsem říkal, hej, zniku jeden. Jo. No ale co se dá dělat, no. Na to má pravdu. Oni zase pravdu to, že tady třeba u vín, oni třeba jako tam mají, jako vydávali Margo a Pojak, až tam mají tři sudy od pěti největších Bordeaux, vlastně dom těch vinařství, jo, tak mají sudy, ale protože není smlouva, já to znám whisky ze Skotska, pokud ten dodavatel toho sudu nesouhlasí, tak oni nesmí uvádět jméno, kdo jim to dodal. Jo. Takže oni můžou uvést maximálně odrůdu a nesmí uvést od koho, třeba jestli mají Chateau Petrus nebo Lafite a podobně, nesmí uvádět, musí uvést jenom, že to je odrůda vína. Takže taky neříkají u toho vína, co budou vydávat. Teď ještě budou připravovat další tři, dělají tam Margo a Pajak, takže jsem zvědavý, jaký ty vína budou, protože jako ty vína oni umějí. Oni hlavně tou kombinací s tím STR, jako tak dokážu z toho udělat neskutečný kousky. Tak tam jste měli ten Vigno Barrique. Mimochodem jsem zapomněl říct, že Vigno Barrique, to je kombinace, oni použijí jak od bílého, tak od červeného vína.
na ty sudy. Přiznám se, nevím, od kterého to, jaký víno tady bylo. Nevím, tam to nikdy nepíšou a nedovíte se toho. Takže říkám, neprozajím od koho berou, jak jenom mi řekli, že prostě dvakrát do roka jezdí do Španělska na kvalitu, na kontrolu kvality sudů. A když jsme u toho Jana Changa, tak jsem si vzpomněl na jeden z našich posledních rozhovorů v Londýně před cirka 3 lety. Tam jsme se tenkrát bavili o sudech a o vlivu podnebí, teploty a tak dále. A bylo to hodně zajímavý, protože mě úplně překvapilo, co se musím přiznat, co mě úplně překvapilo, bylo, když mi říkal, že vlastně takhle teplý podnebí vytáhne i ze zcela vyčerpaných sudů, které by už ve Skotsku dávno vyhazovali. Další zajímavý a velice intenzivní aromata a chutě. Prostě jiný kraj, jiný možnosti. Takže oni mají i to istý jar, jak to vybrou si a všechno, že tam opravdu dokáže z toho sudu ta teplo, vlastně působení toho tepla, dokáže dát úplně jiný, prostě dostat z toho sudu podstatně víc než v tom Skotsku. Jo. Ale říkám, dosti bylo kecání. Jdeme na poslední vzorek. Tak, já si ho naliju, o tom nebudu povídat. Jako mi se líbí ta barva, to je úplně... Jako je taková úplně, jako nevěř to zle, taková úplně špinavá, jo? Jo. Tak. Pojďme se přibýt na tyhle ty dva pány a na to, co do whisky průmyslu přinesli. A naším posledním vzorkem, který budeme mít, tak se jedná o Cavallan Solis ex Oloroso Cask. Jedná se o sud číslo S12062206 6A. A z něho bylo nalahováno celkem 495 lahví, takže jasný, že to byl bat. Jo. A my lahvujeme degustem lahve s pořadovým číslem. Tady to strašně blbě vidět, protože oni to nabílí na tiskli zlatě, jo, takže to aby prase poznal. 339. ta lahve v celkem 495 lahví. Jo. Na to po nich číslo je vždycky strašný. Jo. A je to opět studový síla, dneska je to nejsilnější. Jestli se nepletu, jo. Dneska je to zcela nejsilnější, protože ona má 58,6% alkoholu. Jo. 58,6% alkoholu, takže pojďme do ní. A na tu se fakt musím říct, jako kdo mě zná, ví, já jsem šerovej, takže na tu se opravdu hodně těším. Dobrý. Tak to je opravdu bohatá. No tady, opravdu, tady i kdyby chtěli, tak jakože asi nechtějí, tak to prostě šery to šery nezatučou. To tam je jak selka s velkou duší. Kadovaná pomerančová kůra. Tady cením vyslý máty. Tady opravdu máta, jako je tady z toho vylejzá. A samozřejmě, abyste necpali hajzlici oříškový a sušený švestky. Tady dokonce mi přibývá, tam vzadu, že se tak pomalunku nenápadně loudá hřebíček. Ale je opravdu hutná tady, jako to je. To je opravdu typická whisky po sherry, tu by mohli dát klidně do učebnic. Rozinky. Oříšek, koření. Tak ona vychází dokonce trošku i z kořice. Já tak mám úplně plnou hubu těch hrozinek, jak čichám. Šťavnatá, opravdu je šťavnatá, úplně taková, úplně takový to měkký tělo, jako úplně takový, jo, prostě neskutečně korpulentní, ale jako příjemně, prostě měkůčka. A musím říct, že jsem překvapený, že jsem čekal těch 58,6%, že mi to urve frňák. Ani náhodou. Je to hebonký, lehký. Jako tam, jako když jsem malinko pauzu, tak tam cítím lehce takový tu leštěnku na dřevo. A to dřevo samozřejmě sní. No, jsem zvědavý, jestli to budu mít stejně, jako když se napiju.
Ty jo, olala. Tak to je něco. Jsem se úplně bál to polknout, abych se neudusil. Že má přijde pocit, že to musí několikrát přežvejknout, aby to vůbec mohl polknout. To je šery bomba. A ten alkohol lehce, ale ne moc výrazně nakopá. To si musím říct, jako, že celkem jako na 58,6% je to, bych neřekl, že to je takový silný, ale buďme upřímný. Já mám, když to mám pusek, já si přijímám, jako bych se dostal do bitky dvou rozvášněných takových těch těžkotonážních Španělek. Jo? A ty babi nejen, že mě mezi sebe tisknou prostě mezi těma tlustýma opravdu tělama, ale navíc mě, rachitického, slabého, nedužového kloučka, tam utisku a ještě po mně matlej tofí, švestky, ostružiny. Prostě já tam cítím všechny tady ty chutě. Jo, jako jak to chutná, tak jenom imaginace. Řekl jsem vám, že tyhle ty dvě nevlastní segry brontosaurů si na sebe navlékly kožené oblečky, protože já tam tu kůži opravdu celkem slušně cítím v té chuti. Zajímavý. Ještě. A zase, musím říct, jako, co je jednotný u toho kavalnu, že on má tu chuť mohutnou všechno, potom to jako by spadne, ale potom to dokončí v té jemné fázi, běží dokonce, a to mají všechny ty kavalny, to dokončí je dlouhý, ale takový jemňoučký, prostě tam je obrovský propad jako v té intenzitě, ale potom se tam drží, jak dálně proměnou pánové se zvyklí, jak hovno košile. A musím říct, to dokončí, to je zajímavý. Já tam opravdu, tam, když polkne, tak úplně cítím tabákový list. Jo, já říkám, to je dříve, jako kdyby ty Španělky, co si dali přes tím počuni, tak jako kdyby si společně rozhodli, že si ubalí doutníka. Jo. A musím říct, že na konci cítím takový kakao. Ty kakaový tóny. No, tam si ještě jedu. Musím říct, že tohle je to pro mě jako makčen tady. Musím říct, že to se mi líbí. Dobrý. Že tam je fakt jako bomba. A musím se přidat, mě ještě trošku v té fašce zbylo. Heč. A nikomu nedám. To si jistu sám. Já sám. Heč. Já jsem hajzlik jeden malej lakomej a dělá mi to dobře. Zamkni se, už jsem na cestě. Já už jsem se zalíkl, já jsem se zamkl. Zavařil jsem dveře, schodil jsem všechny mříže a já si musím ještě nalít, já se nalou ještě jednou, protože to fakt, já mu říkám, jaký to je, když se napijete po třetí a po čtvrtý a po pátý, jo. Městky baví nastírat lidi. Ale je to fakt moc pěkný. To je super. Tak musím říct, jako já, takhle, u mě to je neobjektivní, protože já jsem fakt milovník a miluji sherry whisky. Jako miluji whisky po sherry, opravdu to je moje obsese. A tady tam mi fakt baví. Musím říct, že 58,6%, tak mě, na mě působí fakt jako velice příjemně, milé. Vůbec by neřekl, že to má takovou sílu. Já si fakt myslím, že to vůbec nemá, vůbec to nedává, ty slabůčky od váry. Takže, to je to byla poslední whisky, přátelé. Takže jak říkám, já zazvoním zvonec a řízenému chlastání je konec. Takže já vám děkuji za pozornost. A jinak téma, ještě než se odpojíte, tak téma příští ochutnávky už je daný. A možná nás mile překvapí. Tentokrát totiž ani nevytáhneme paty z rodné hroudy, protože 6. května nás čeká ochutnávka whisky Old Cock a Goldwell. A na tuto ochutnávce, tohleto ochutnávku respektive doprovodí naprosto unikátní vzorky. Bude se totiž jednat o vzorky vytažené přímo ze sudu. To znamená, tu whisky nikdy nekoupíte. Jo? Protože jsem se domluvil s klukama a oni vytáhli vzorky přímo ze sudu, takže jenom abyste viděli, tak Mirek Motička, to budou dělat kluci oba dva, že jo? Lidi, kteří vlastně stojí za těma whiskama, lidi, kteří tu whisky vlastně přímo jako jí vymyslejí nebo vyrábí. A to je Mirek Motička a Lukáš Andrík. Takže Mirek Motička vytáhl ze sudu, to už tady mám lahvinky, vytáhl ze sudu dva vzorky, bude to Old Cock a Goldwell a k tomu budou ještě další čtyři vzorky, dva ze Svachovky a dva z Gold Cocku. Takže z Gold Cocku to bude vlastně nejstarší sud, který v Gold Cocku mají, to je sud z roku 1995
A v tom roce byl naplněn, je to sud po skotský whisky Glenmorey. A vlastně byl naplněn v roce 95, tak jako vytáhl vzorek, takže je to trošku starší, má to jako nějakých 26 let. A potom druhá bude lehce kouřená whisky ze sudu plněného v roce 2016, a to je sud po Springbanku. Jo. A od Svachovky to budou taky dva vzorky, jak jsem říkal, a budou taky přímo ze sudu, a jednak to bude po Kagoru, ta jedna bude, to je vlastně moldavský víno, Kagor, a druhý vzorek je ještě tajemství. Takže pokud budete chtít, tak se můžete připojit. A jinak ještě informace pro vás, co jste tady nový a chtěli byste dostat všechny pozvánky s předstihem, pokud vás to zajímalo, já nevím, třeba se mi na straně stejí ty pochunávky, může se stát, s tím nic neudělám, jo. Tak pokud vás to zajímalo a chtěli byste ty pozvánky dostat dopředu, tak si mě přijdete na Facebooku, vidíte můj krásný obličej, ten ksicht, jo. A já se vás obratem zařadím do naší soukromé skupiny VIP a tam já zveřejňu pozvánky a informace o akcích s několika denní předstihem. Takže tam máte šanci prostě se přihlásit, některý ani se nedostanou potom ven ty ochutnávky. Takže to bylo asi tak všechno a pokud se vám ještě nechce do kanafasu, tak nezoufejte. To je staří již vědí a novým to řekneme. Přáté, dále zde pokračujeme v neřízeném povídání a samozřejmě i neřízeném popíjení z vlastních zásob. Takže ještě jednou díky a spouštím tímto volnou zábavu.